Salim Hebouse, Sali, trenér soupeře dneska říkal, že asi nejlepší tým, proti komu Admira nastoupila, Přední Kopanina. A asi z našeho pohledu taky nejlepší domácí výkon zatím na jaře. Můžu s tím jenom souhlasit, protože hlavně v prvním poločase to mělo z naší strany potřebnou kvalitu a nebylo klukům co vytknout, krom těch gólů. No. Tak gól dal Bláža životní branku, úplně, prostě dělal jsem to velmi detailně a jako, těším se na to, jestli na to podívám ze záznamu, protože to fakt bylo nádherně trefený a škoda, že jsme nepřidali ještě víc branek, protože si myslím, že i ta hra všechno okolo bylo výborný a na ty podmínky, že foukal poměrně silný vítr, tak si myslím, že kluci se snažili dneska kombinovat a předvedli to, co od nich všichni očekáváme a myslím, že se to přiblížilo výkonům z loňské sezóny. Bylo tam několik šancí, které volali po potvrzení na dvoubrankový nebo spíš tříbrankový rozdíl a asi by to se tím vyřešilo. Nakonec jsme s toho udělali drama. No, tak to nás provází jako vlastně celý to jaro, protože ty šancí si vytvoříme celkem dost. Už vlastně minulý týden na té Zbreslavy jsme si vytvořili poměrně dost šancí, hlavně v tom prvním poločasu a umřeli jsme trošku na tyhle, na to proměňování těch šancí. No. Tak stejně jako když se podíváme na naše skóre, tak jako zase nemůžu říct, že bychom těch gólů dávali málo. Možná jsme namlsaný z těch minulých sezon, že nám tam to padalo víc. No, já jsem spokojený dneska za 3 body, protože si myslím, že lidi, kteří přišli, tak viděli celkem solidní přeborový fotbal a mě se to líbilo. No, trošku jsme to zkomplikovali tím kontaktním gólem, tou penaltou, no, tak já myslím, že kluci potom to zkušeně ulídali. V situaci, kdy nedáme ten potvrzovací gól, tak pomůže tvoje vítězná mikina, kterou vydáme na tobě už několikátou sezonu a stále pomáhá? No tak už byla připravena jít do vitríny, ale jako výkony hochu, hlavně ty první 2 zápasy zase vyndali ty prostě ze skříně a ta série prostě neprodané utkání o něčem sečí. No, asi zřejmě to klukům nějakým způsobem možná psychicky pomáhá, tak já jsou nám až po tom posledním utkání. Jak tě potěšil výsledek z Královic, kde domácí tým hrál 1-1 z Bohemians a tudíž jsme opět utekli na 7 bodů? No, tak nebo říkají takový to klišé, že mě to jakoby nezajímá ty výsledky a myslím, že i oni se zajímají o nás, že jsem si vlastně přečetl ten článek z týdne na Fotbal Praha, tak myslím si, že teď možná ušetřej za tu letenku pro toho Martina Hyskýho, no. Trenér, děkujeme a držím palce další kol. Díky moc.